Ahoj, že normálně. Já mám právě nějaký ten jasný, nemáš mi tam nějaký antivirus? On dal mi pořád jediný. Tak, tam ještě za nás pojďme, no kurva, ty jedný, tak? Já to s tím nejsem, ty tak stará mi kupě. Mám to rovna. Mě do rozku si tak kurva. Swojego pota. Swojego pota, czystego pota, nie raz to idę. A co do tu mam? Mam, ale sobie jest. Skoro tu mam, tu mam. Nie chciałabym, żeby pan zmienił, ale jest.